Já vám strašně moc krát děkuji, že jste dneska večer dorazili sem do Teatro klubu. Jsem strašně ráda, že jste přišli se mnou oslavit ty moje narozeniny, že jste si nevybrali jiný program, ale že jste vydrželi až do konce. A proto ten největší potlesk je samozřejmě od nás pro vás, protože jste